Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kateřina Kleinová, která je v tuto chvíli v Jižní Koreji. Ahoj Kateřino, zdravím tě. Ahoj. Já jsem četl dneska články, že prý Jižní Korea takže zvládá koronavirus nejlépe na světě. Máš z toho taky takový pocit? Já si myslím, že jako oni to opravdu zvládají výborně. Já jsem ze začátku z toho byla teda trošku vyděšená, když jako jsem přijela a první věc, kterou jsem dostala, tak byla rouška, gel sanitační, dezinfekční a řekli mi, že hlavně jako prosím tě, nikam nechoď bez té roušky a všichni jako úplně vyděšení, ale jako úplně brutálním způsobem. Já jsem tohle jako v životě nikdy neviděla, jo. A když tady si nevezmeš roušku, tak všichni na tebe jako zírají, že jsi úplný blázen. Aha. A spíš jako možná takového odsouzení, jako všeobecného. Opravdu Korejci jsou velice poslušný národ, co se týče. Oni vlastně žádné z těch příkazů, který tady byl vydán, tak nebyl vyloženě restriktivní. Ono je to všechno v rámci jakoby doporučení. Ale všichni ti lidé se tím tady bezpodmínečně 100% řídí. Takže jako to znamená, není to o tom, že by na ulici, pardon, není to o tom, že by na ulici prostě policajti tak jako vás sekírovali, to, co se třeba děje u nás. Prostě vy máte doporučení, ale všichni lidé to dodržují jako vlastně dobrovolně sami. Ano, jo? Přesně tak. Přesně tak to je. Stalo se mi, přišla jsem do supermarketu koupit si jídlo a přišel pán bez roušky a normálně prodavačka, která stála za pokladnou, tak ho vyvedla ven z toho obchodu, že tam bez té roušky nemá co dělat. To je dobrá společenská zodpovědnost. Ty jsi říkala, my jsme se bavili před tímto telefonátem, že jsi přijela do Koreji v únoru, je to tak? Ano, bylo to na konci února vlastně, 21. února. A v tu chvíli tak už tam koronavirus řádil? Bylo to právě jako hodně zajímavé. Já jsem odjížděla toho 21. února z České republiky, odlétala jsem s tím, že jsem měla přestup do Dauha. A já, když jsem ráno byla na letišti v Praze, tak jsem si četla novinky a bylo tam nějakých, já nevím, 120 nakažených v Jižní Koreji. Říkám si, jo, v pohodě, to nějak zvládnu, pohodička. Tak jsem sedla na letadlo, doletěla jsem do Kataru, přečetla jsem si zprávy znova a v Koreji bylo 500 nakažených. Říkám si, ojej. Za dlouhou dobu? Jako za pár hodin, jo? Jo, ten let trval 6 hodin třeba, jo? Nebo jo, něco takového, 8. Takže jsem jako se za ten počet zvýšil docela rapidně. Další let byl teda z Dauha do Soulu nějakých 12 hodin a když jsem vystoupila v Soulu, tak najednou už těch nakažených bylo kolem jako 1000 a když jsem potom odjížděla vlakem ze Soulu tady do té oblasti, ve které vlastně teďka se nacházím, tak najednou těch nakažených už bylo 1500. Takže vlastně během nějakých 30 hodin zhruba se zdesetinásobil počet nakažených, což jako ve mně vyvolalo teda dosti rozporuplné reakce. A hlavně to epicentrum té nákazy se nacházelo zhruba půl hodiny jízdy od té univerzity, na které já jsem teda měla studovat, což jsem si říkala, kam se to ženu. No ale vlastně teďka se to epicentrum, že jo, tak se přesunulo do Evropy. A takže sice na začátku tak to bylo hodně tam, ale teďka mi přijde, že tam už se to lepší a naopak u nás je to teďka jako nebezpečný. Je to tak, vlastně v tom městě, kde byla ta nákaza nejvyšší, tak v posledních 3 týdnech nezaznamenali nového nakaženého. To je hustý. No, ty jsi řekla, že na začátku to hodně strmě rostlo, což teda je pravda. Nebyl tam, možná nepletu si to náhodou, ale neměli jste tam nějakého takzvaného superpřenašeče, což byl jeden člověk, který snad měl nakazit jako hromadu ostatních? Nebyl to úplně vyloženě jeden člověk, byla to taková, řekněme, sekta, která teď jako nechci... Ježíšova církev, Shin Chondji, prej. Jo, je to, jmenuje se to Shin Chondji, ale je to vlastně, oni mají návaznost nějakou na Čínu. To znamená, že jakoby nebyla tam ta návaznost asi úplně přímá, že by to jakoby dovezli z Číny, to asi ne, ale že se to vyskytlo vlastně pouze v rámci tady té sekty, nebo kteří vlastně se nakazili koronavirem, tak byli nějakým způsobem připoutáni k této sektě a šlo o to, že jim se to nelíbilo samozřejmě, že jakoby ta sekta je zodpovědná za roznos toho koronaviru. To znamená, že oni pak chodili a úmyslně se snažili nakazit další lidi, aby to nebylo jakoby na ně v uvozovkách, jo? Aha, jestli... to je zajímavá strategie, jo. To je hustý. Takže, no, takže tak, ale vlastně ta opatření, která tady přijali, to znamená, že vlastně všem se sledovaly telefony, kde se kdo pohyboval, pokud se člověk pohyboval v té samé oblasti, kde se předtím pohyboval ten nakažený člověk, tak se mohl jít nechat otestovat a vlastně jako hodně promakaným monitoringem to dostali pod kontrolu hrozně rychle. No, hodně rychle, protože teďka tak je prý v Koreji 10 384 případů bylo pozitivně otestovaných vlastně celkově. No. Ale když si říkala ten růst na začátku, tak ten byl jako fakt obrovský, srovnatelný s Itálií. A zatímco v té Itálii se to fakt jako mega rozjelo, tak v té Koreji tak vy jste to zastavili a teďka jste na vlastně relativně nízkém čísle na to, jak brzo tam ta epidemie byla a jak brzo se začala šířit. A mě by zajímalo, co si myslíš, že tomu pomohlo, jaký je ten návod. Jako jasný, roušky. To máme taky, hele. Celý národ ušil hromadu roušek, tak to bychom měli. Co dál? Všichni šijeme, jasně. My jsme se o tom bavili přednedávnem s jedním profesorem tady z univerzity a jako ten důvod je tady, určitě těch důvodů je více, ale řekněme, že Korea už byla na takovouhle situaci připravená. Jim už se takovéto věci staly. Tady se prohnal SARS, tady se prohnal MERS. Epidemie, které byly možná i závažnější než koronavirus, nebo určitě závažnější než koronavirus. A ti lidé opravdu jako mají s tím nějakou zkušenost a už ví, jak se zachovat. To je jedna věc. Druhá věc je naprostá jako přesnost a metodika, kterou oni tady dodržují za každé situace. Jak jsem říkala, že vlastně za poslední tři týdny se tady neobjevil nový výskyt koronaviru v tom městě, ve kterém já teďka se nacházím. Tak přesto teďka vlastně začínají přijíždět pomalu studenti do kampusu a zhruba za měsíc by se měla spustit offline výuka, to znamená jako reálně výuka. Tak každý člověk, který přijede do kampusu, i já, pokud si jenom jedu do města nakoupit potraviny, tak když se vrátím, tak budu mít změřenou teplotu, musím podat polohu, kde jsem se nacházela. A i teď, vlastně i měsíc po tom, co už jakoby ta nejvyšší krize je zažehnána, tak oni pořád jako naprosto důsledně dodržují všechna ta opatření. Já když jdu do posilovny, tak si nesmím sundat roušku. Jo? Takže já se potím jako blázen, nemůžu dýchat, ale prostě roušku si nesmím sundat. Jo? Je to hrozně zvláštní mentalita. Já si na to pořád jako zvykám. Pro mě jako člověka z Evropy je tohle naprosto jako šílené, ale evidentně to asi jako funguje, no. No, já jsem se taky dočetl zajímavou věc, že prý jste udělali 486 000 testů, to znamená skoro 500 000 jako testů, což je, když se to srovná s Českou republikou, která je na tom ještě jako dobře ve srovnání s jinýma zeměma, to je strašně obrovský číslo, to znamená, že jako v Koreji jeden z těch asi důvodů taky je to, že se tam testuje ve obrovském množství. Těch testů je tady určitě hodně, já s tím asi jako nemůžu to úplně porovnat, protože tím, jak ten náš školní kampus je relativně odříznutý od města, tak my jsme tady žádné nakažené neměli, jo? My jsme v takové jako vnitřní karanténě. Takže já jsem se s žádnými nakaženými vlastně ani nesetkala, jsem za to ráda teda, musím říct, ale to testování opravdu tak probíhá a ono tady i, oni opravdu ví, že pokud mají nějaké příznaky, takže nemají chodit k doktorovi, že prostě tam nakazí jenom další lidi, takže tady je tu prostě speciální linka, koronavirová v uvozovkách, kde člověk zavolá a lékaři, kteří jsou zodpovědní za testování nakažených koronavirem, přijedou za váma domů nebo za daným člověkem, zkontrolují vás, odeberou vám vzorky a tímhle způsobem se to řeší. Jde to teda na náklady vlády. I pokud jste cizinec, tak korejská vláda vám zaplatí testování proti koronaviru, nebo testování na koronavir s tím, že prostě chtějí, jejich jediný cíl je zabránit tomu šíření. Takže ty, kdyby teďka si tě bolelo v krku a přišlo, nebo měla by si obavu, že máš koronavirus, tak prostě zvedneš telefon, zavoláš, přijedou doktoři k tobě domů, udělají u tebe doma testy, ty počkáš v klidu a oni ti pak pošlou výsledky a řeknou ti, jak to dopadlo. Nemusíš nikam jezdit, nemusíš nic řešit. To je... Přesně tak. Přesně tak. To je dobrý, no. Já jenom nevím, jestli sleduješ totiž situaci v republice, víš, ale ono se to asi už zlepšilo, ale tady na začátku to bylo třeba tak, že vlastně třeba dokud si neměla horečku, tak tě vlastně netestovali a tak spousta lidí vlastně nebyla vůbec otestovaná. Něco jsem slyšela, ono člověk ty zprávy taky trošku filtruje, protože jinak by se to asi zbláznil, ale slyšela jsem, jaké problémy byly na začátku, mluvila jsem s lidma v Česku, takže nezávidím vám to rozhodně, tu situaci, v které se nacházíte teďka, věřím, že to nějak společně zvládnete a že se budu moct vrátit teda za nějakou dobu zpátky do Česka taky. To je prostě absurdní, to by člověk nikdy nevěřil, že člověk, který je v Koreji, tak bude po telefonu říkat, nezávidím vám tu situaci s tím virem v České republice. Jako. To by asi nikdo nevěřil, no. Že se to takhle obrátí. Musím říct, že se tady cítím jako bezpečnějc, než kdybych teďka byla doma. Mm-hmm. Jak si mám představit to sledování telefony, sledování polohy? To znamená, že mi začal šíleně vrčet telefon, strašně mi začal křičet, celý červený. Prý máte McDrive na koronavirus. Jako proč by mi měl někdo sledovat? To je prostě můj freedom, jakože já prostě půjdu do toho mekáče, kdy chci. Je to o tom vnímání té svobody. Naším dalším hostem je Tomáš Zelenka, který je na Novém Zélandě. Monika, která je v tuto chvíli ve Španělsku. Lukáš Křenovský, který je v tuto chvíli v Malajsii. Patrik Špaček, který je v USA, v Americe.